No, ty musí, no, taky jsi musí mít kolno, zoufalství. A zase máme zadek. A to utek. Druhý pokus. Bitva, box vede 1-0. Dobrý. No. A zadek. A zadek. A nic. Oh. A teď to, ale teď se mu chce pomstit. Jo. Teď Pelášinova mi ho dohnal. Kůže, ne kůže. To se takový, co ty hajzl. To byla takový krátký zadní. No, byla takový trošku jako nevyrovnaný. Kůži. No. Pakoši. Marťa. Nejhorší možno. Nedrkat, nedrkat. A potom na běhu nás čeká Sologeji, Masenžiku, připraví se Dungu a poté Amigo.